mám hodně rád takový ty edice BBC Earth, Planeta Země. A tohle je vlastně téměř to samý, akorát z naší kotliny, takže to je to vlastně zajímavější. Když mi bylo řečeno, že to je přírodovědný film a ještě ke všemu o naší zemi, tak jsem vlastně neváhal. Výjimečnost tohohle z toho filmu, že na něj může jít celá rodina, včetně dětí, já třeba mám taky děti, ale jsou ještě malí, protože si myslím, že do jisté míry je takový edukativní, že může naučit ty děti v takovému pozitivnímu vztahu k okolí svým. Já myslím, že to je pro celou rodinu, i dospělí si tam něco najdou. Pojďte s námi prozkoumat nepoznaný vesmír české přírody. Planeta Česko.